Čau. Čau. Hej, Jana. Yes. Hej, Mama. No, tak jsi dočkala velké rybí. So cute. No, polož. No, tak, pocití lovkyně, velká ryba. Krásné. A víš, co to je? Chain. Jo. Ukaž ho? Yeah. To je tvoje. Tak, chceš ju? Ne. Ne? Branku, chceš ju popíš? Yes. Where are you? I'm around here. No, tak to sem. Tady pojď. I'm around here. No, a to si dovolí, ok? No, a kde to si půjdu? Co? Co? No, kde si dovolí. Tyjo, to je super. Milka, ten mě zase pustilo. Já vždycky táhnu a z ničeho nic úplně jako uvolí. Protože tam není protihrot. No, vidíš. A už zase ne. Musíš to mít co nejvíc naplý. Protože jak tam bude mít kousek prostoru, tak ona se výháčkuje. Mama, pojď můj sebix. No. Pozdě. Mama, Jilka se necháš? No. Jak nahodíš, tak si trochu dopni vlasec, protože máš velký průvěz a nestíháš to tak rychle zaseknout. No, ať ho máš našponovaný pěkně. Leaves, mama? Yes. Amka's leaves to... Amka's leaves... Amka's leaves, mama. Amka sweeps. Okay, yes. Mama, are you okay? No, později. Kdybys na ňu nemluvil, tak ti chytne rybu. Yeah? No? What you talking? No, you talking. You talking too much. But you have what? Two fishing guts. No, vidíš. Mama, look. No. A dej do prezíračku, jo? Thank you. Tak sundáme, počkej, sundáme rybičky. Mám tít. Zvedni rybičku, Brian. Tak a dej ho do vodičky zas. Do podběračku. Tak. Good boy. Takže ahoj. Jak jste mohli vidět, rybičky už mám nachytaný. Hodím si tam kačenu. Chytám na feeder. A tady jsem si dal peletku. Zapomněl jsem si policajta, tak větvička to jistí. Tak švihnu si tam kačenu. A třeba se něco podaří. Tam si tu rybičku. A jako vždycky píchneme za hřbetík. Tak a hodíme si ju tam.
Tak a Čena už si plave. A doufám, že něco vytáhneme. Tak co, je tam? Asi ne. Tak co, znovu? Mám něco většího na feeder? Ježiš, nemám ten. Tak jsem zvědavý, co to bude. Pěkně kope. Já z ní málem feeder letěl do vody. Tak, co to bude? Je tady pode mnou, krmíčko živí. Tak to je super. A není vůbec malej. Jo, pěkný. Nádherný lín. Si ho podoběru. Tyjo, parádní. Nemám tady ani metr, sakra. Tak, podívejte se na něho. Pěknej. Jako zdeformovanou hubu má. Ale krásná ryba. Jo. Kolik může mít? Kolem 50. To tak typuju. Nemám tady metr, tak ho nezměřím. Vyháčkuju ho a pustíme ho. Ty jo, krásnej. Tak počkej. Tak. A je pryč. Tak to jsem rád. Na feeder. Pěkný souboj. Jo, máme na štiku záběr hned. Hned potom línový. Absolutně nejsem ready. Tam už bude. Je tam. Ty vole, tak to je lucky day. Nevím, jestli natáčím, jestli něco vidíte, sakra.
Ježiš. Tak pojď, ukaž se nám, co to je. Určitě štika. Štička. Paráda. Teď o ní nepřijde ještě. Tak pojď. Tak. A je tam. Je tam, je tam. Ježišmarja. Hned potom Línovi. Lucky day dneska. Tady mám ještě položený ten feeder, dám si ho bokem, radši. Tak, a co ty tady? Krásně zakoutek, chycená. No už ten háček celý rozbíla. Tak. Ale štíku si ukážem. Protože štíky jsou moje láska. Krásná. Kolem 60. Ještě škoda, že tady nemám děti. Ty by byli rádi. Tak, pouštička. Tak. No, špatná strana. Tak, dík. Tak ještě bych mohla zabrat na paletu, ať to mám kompletní dneska. Tyjo, velmi úspěšný den, velmi úspěšný den dneska. Já jsem rád. Začíná mi pršet, tak už to začnu pomalu balit. Vycházka velmi úspěšná. Podařil se krásný lín. Nějaký ryby naplavanou, hlavně přítelkyně teda. No, jedna štíka krásná. Hele, já jsem dneska spokojený. Tak tam pleskní lajčisko, odběr. A uvidíme se zase příště. Čau.